Ahoj Eliško, co právě posloucháš? One Direction. I tebe vždycky zajímalo, co tví spolužáci poslouchají při cestě do školy a ze školy? Právě na to jsme se zeptali studentů Masarykovy univerzity. Ben Cristoval. Jaká písnička? Omaga. A je to váš oblíbený interpret? Ani ne. Teďka mi hrála třeba Skillet, Not Gonna Die. Ukážu. One semester later. To je to seriál vlastně jenom toto. Gunk underscores. I sell my soul for a halo. I think way too much. Las Batallas, Café Tacuba, it's a Mexican band. Teďka mám právě nejradši od 21 Pilots The Outside. Můžu se zeptat, co právě posloucháš? Nic. Aha. A co jiné? Já si většinou dávám sluchátka do uší, abych vypadal, že něco poslouchám a mohl bych poslouchat cizí rozhovory. Stop it. Get some help. A když teda posloucháš nějakou hudbu, tak co máš nejradši? Metal. A nějakou kapelu nebo vyložit nějakou... Jo, Řezníka, no. Chci přijít, vy, ty klidě chcípně, já teď vybírám tady mýty, jsem blzce, ty zvore, tak to vypně. A nějakou písničku oblíbenou? No, to jak tam zpívá o tom zabíjení těch lidí. Say what? Brnka knows me, já vím. A je to tvůj oblíbený žánr? Ano, je. Velmi. Už od malička. Všecko ukradnu, pilsí. Tá, pilsí. Patrik, Love, ICL. Nepouštěj mě do klubu, všecko ukradnu. A nope. Jinak posloucháš koho? Koho máš nejradši? Lifer. Poslouchám čase celkom soundtracky z některých her. Vidím, jak se na mě pozeráš. Jo, já upřímně poslouchám jako teďka skoro všechno. Všetko? Poslouchám všechno. Jinak úplně všechno. To je náročné, já počítám strašně veľa různých, takže ani nemám, že vysloveně interpreta, ani žánr, ani nič podobné. Lana Del Rey, Doing Time. Nope.